Zdar tady zas Roman, jdem se podívat, jak dopadla anketa. Pánové, výlet mimo les. Pojedeme kurva k moři. Máte všechno, morčata? Jsem docela nervózní, poprvé jedeme dál, než na konec lesa do Píči. Tak to bude kurva jízda. Moře volá, bobr zpívá, řeka tuhne, prdel kývá, sníh nás mrdá, my jdem dál, bitcoin těží, bobr král. Do prdele, Borisy, co to děláš? 20 € za skurvené lehátko. Tak na to jim chčiju. Kurva, to slunko. To je dobře žhavá mrtka, to v lese nemáme tak ostou svini. Držte se! Kurva! Do prdele, to je fofr. Kolik to má? Kurva koní, asi na 2, jak Miloš z lesa. Mám v prdeli foťák. Zasraný moře. Dík za spálený koule, bobři jedou domů. To si vezmu sebou do lesa a budu do toho srat skurvený písek, nesnáším dovolenou. Tak vám teda pěkně děkujem za výlet, vy kokoti. Příště nás radši nechte v lese, tam aspoň